Ahoj, ahoj, já vás všechny vítám u další bedny, u bonus jockey 2 a pojedu to dneska za stopáďou. Budu se snažit chytit bonusáky, mám na to tady 30, je to dost otoček a užijte si určitě neděli a děkuji všem za lajky, jste úplně neskuteční, fakt moc díky, určitě hoď palčáka, jestli jsem se tam podaří vyhrát, to vůbec nevím. Uvidíme, necháme se překvapit a jdeme na věc. Wow, pěkně. Taká z fleku melouny. Jdeme po zelených. Okej, melouni, fuč. Ale pojď něco. Zatím tam chodí po jenom. Tam jsou tři. Pojďte. Já vím, že tam jsou schovaný. Škoda. No, jsou to sedmi za 7. Wow. Pecka. To je nějakých 10x1500. Co palba? Co si budem? Dalo nám tady do plusu. Máme větší šanci chytit zeleňáky. Máme víc stoček, tohle to mohlo dojít. Vůbec bych se nezlobil. Po třech. Pojďte kluci, stopněte se. Ok, nechám to za stopáďo. Fakt jdu po těch zelených. Třiště.
Pojď. Hnusák. Zatím teda jenom po jednom. Watermelon. Vajerno zvonek. To už nás táhla dost. Wow, máme tam opět 7-2 nám přišlo, potrojí. Nechápu. Pojďte. Tři. Já ani se nestopnou. Tolik otoček. Ale jako nestěžuju si, jsem ještě 9 kill v plusu. No tak. Full 3. Má zase pauzu. Pojďme, dáme to na 2 kilka. Co si pamatuju, tak bonus Joker mi vždycky na začátku nic nedával a pak to najednou zešlo
pálit. A tý poslední gamesce. Pojďte bonusáci, hnusáci. To jsou hnusáci. Furt jsou schovaný, sedmička o jednu, klasika. Pěkně, o čtyři. Krása. Bude v tepu. Tak pojď. Jo, vůbec nic. Externí pouze. Ty kráso. Nic. Teď jsem docela na váškách, jestli to ještě zkusit, ale zkusíme. Yes, že jsem to zváčku. Přidlal. Jsem se na to chtěl vyprdnout. Sedmi, na luni, zase dva. A je to tam po třetí. Wow. Už to tam bylo. Třikrát jsme chytli 7-2. A furt jsme minus. Šílenost.
Pěkně. Šestnáctý let. Pojď teď. To ani se nestopnou. Pěkně, za dvojáka. Kecám za čtyřku. 20x. Škoda. Ty vole. Kesa. Tak pojď. To nesnáším na opláku, když má pauzu prostě, tak vám to nedá na, já nevím, na kolik otoček je to možný. Ale prostě se to děje. Když to nedává, tak to nedává. Každopádně by nám přilíklo teďka pěkně. Za 5-6. Pěkný zvonky. Po dlouhý době. Pojď.
To a třešně vůbec nechodí. No už je to dlouhý. Tak pojď bonusáku. Jednou to dalo a zase brutální pauza. Okay. 8 kilo. Fakt, když vám to něco hodí, tak je nejlepší vypadnout. Pak má ta benalický pauzu. Počešo. Čekám na tebe. Čekáme na tebe. Tohle se s celou kotel. A to, že to tady kila. Pěkně. Za osmičku. 40x. Wow. Zvonek mohl být níž o jednu. Nezlobil bych se vůbec. Jo, hodí 8 klacků a teďka tady budem 10 minut zase točit. Když to zase přijde. Když to přijde pěkně. Že by. Za 3-2. Já ten bonus nepřijde asi. Takový pálky nám přišly za tady tu sásku. I za kolko pádě nám přišly pěkný pálky. Stále jsme minusu. Thank you.
Ne, proč tam jsou šašce vepředu? 8-8. Krása. Tohle to mě ale stejně mě to set, jo, proč tam jsou ty bonusáci. Na mém kanálu také pod videjkem můžeš tady zde, je srdíčko, kde mi můžeš poděkovat, vyberi si jakou chceš částku a zadáš zakoupit a zaslat a tím mi můžeš vyjádřit podporu. Na kanále taky najdeš tlačítko připojit se, což je zde a můžeš si vybrat ze 4 členů druhů členství, co je tady k tomu přidaný hodnota, což jsou tyhle ty vlastně věrnostní odznaky. Každý měsíc máte nový, tady to je NFS jako nový a poté každý měsíc se vám to mění až na kanále vlastně. A jsou tady i emojika do chatu, aktuálně 4, pokud nabydou nové členové, tak by tady přibyly další emojiky. Tak jo, takhle se můžeš připojit na kanál a jdeme dál do gamesky. Máme to tam zpátky, 4 kluka nám chybí. Ty vole. Co to bylo za otočku? Tak jo, mě dochází čas, jelikož už je už skoro 2 hodiny. A zvednu to, prostě teďka to napálíme. Za 5 zkusíme, za trojáka. Teď to přišli tvínka, to asi nevede, no pojď, je vole nic. Tak ještě 10 a končím na 20. Buď já nebo. Škoda. Poslední otočka. Šestka, klidně. Tak to je vlastně to. Tak to nevím, jak to pořeším, fakt mi tam už dotíkávají. Hodiny. To je sebeopatření, to nechápu, proč to tam dávají. Pojď. Pust to na 30. Je to tam? Kolik? Je tam 8. Hejal bych dál, ale fakt mi už tam dotikávají poslední minuty a já tady dám takhle za kilko ještě 5. Jestli mi dojde bonus, tak si tady počkám 15 minutovou pauzou.
ale za celou dobu fakt nedošel. A nic, každopádně to bude dneska všechno, určitě zajít palčák a odběr a určitě, jestli chcete, mrkněte na můj fan kanál, najdete to v odkazech na kanály, na YouTube kanále, budu já, když tam dáte odběr a mějte se lidičky, ahoj.